Dobrý den, vítám vás u natáčení dalšího z našich videí. Tentokrát to bude na téma zajímavostí z poštovní historie. A jak se můžete podívat na list přede mnou, bude to tentokrát na téma spolku Krematorium a jeho vlastně stopy v poštovní historii. Je to trochu netradiční téma, ale možná to bude zajímavé i pro nepříliš zkušené znalce poštovní historie, tedy k jednotlivým materiálům. A nyní k poštovní historii a spolku Krematorium. Spolek Krematorium vznikl dne 16. března 1909 v Národním domě na Královských Vinohradech. Na ustavující valné hromadě již zřídila krematorium Spolek pro spalování mrtvých, od roku 1930 Spolek pro pohřbívání žehem. Historii spolku se vlastně věnovat nebudeme až později na konci 20. a začátku 30. let. Na jaře 1926 spolek Krematorium koupil dům na Revoluční třídě, kde spolek sídlí dodnes. Dům pochází z roku 1875. Posledním jeho vlastníkem byl cukrovarnický průmyslník Riedl, jehož dědici požadovali 1,8 milionů korun za tento objekt. Spolek jej následně přestavěl podle projektu architekta Ložka v reprezentativní sídlo spolku. A nyní se dostáváme do oblasti poštovní historie. Vzhledem k tomu, že spolek postupně nabíral další a další členy, tak od poloviny 30. let začal uvažovat o tom, že z hlediska velkého počtu korespondence by si měl poněkud zjednodušit práci s touto korespondencí. A tehdy někoho napadlo vlastně si pořídit výplatní frankovací stroj. V té době výplatní stroje v Československu prodávala pouze firma B. Jarolímek. Stroje se jmenovaly Frankotyp, takto vypadal ten frankovací stroj a takto vypadal otisk toho frankovacího stroje. Čili byla tu jakási pseudoznámka s nápisem Československo, mělo to tvar takzvaného motýlka, čili tomu se někdy přezdívá motýlek. Zde byl napsaný název příslušné společnosti, která stroj vlastnila, a zde byl otisk razítka s názvem vyúčtovacího poštovního úřadu a příslušným datem. Čili firma Jarolímek udělala nabídku a spolek Krematorium od roku 1937 se stal vlastníkem výplatního poštovního stroje a vzhledem k tomu, že spolek Krematorium tedy sídlil na adrese Revoluční ulice, což byla dříve Eliščina třída, tak zde v propagačně nebo ve štočku uživatele byl napsaný tedy název, čili spolek Krematorium, Praha 2, Revoluční 20A a příslušné dva telefony, které firma nebo spolek užíval. Vyúčtovacím nebo nadřízeným poštovním úřadem byla pošta Praha 5, čili takto vypadal výplatní stroj, který byl tedy od prosince 1937 používán až do konce první republiky. Po obsazení českých zemí německou armádou 15. března 1939 byl tento stroj v nezměněné podobě používán, a to až vlastně do roku 1939, když se podíváme,
Tak na základě toho, že vlastně vznikl protektorát, tak se příslušný motýlek musel přejmenovat, čili název Československo zmizel a do prosince 1939 u všech výplatních strojů musel být uveden název Böhmen und Mähren, Čechy a Morava, čili to bylo do prosince 1939. A do konce června na základě užívání jazyků pošty, tak se musel změnit i tento otisk jaksi denního razítka s názvem příslušné pošty, čili musel být uváděn text dvojazyčně, čili Prák, Praha a číslo pošty 5. Čili tímto způsobem se štoček změnil, jinak střední část zůstala stejná, akorát vlastně kromě vlastně těchto dvou údajů se musel změnit i tento údaj, jelikož revoluční třída se změnila na berlínskou, čili vlastně se změnila i ta střední část štočku. A když se podíváme tedy na jednotlivý detail, tak vlastně původní revoluční 20A se změnila na berlínskou 20A, ale to nebylo všechno. V roce 1942 přidělili v rámci přečíslování revoluční nebo tedy berlínské ulice, čili z čísla 20A se číslo nebo označení čísla uličního změnilo na číslo 24. Čili to byl další vývoj tohoto štočku v rámci protektorátu. Po osvobození po 9. květnu tak štoček byl v této podobě stále ještě užíván až do 24. května 1945, kdy došlo k výměně, a zde se již můžeme podívat na reálný poštovní materiál, z 12. června 1945, kdy došlo k výměně takzvaného motýlku za původní, tedy s názvem opět Československo. Změnila se vlastně i v denním razítku, už se objevilo zase pošta Praha 5, ale v tom štočku stále zůstala berlínská 24, protože k přejmenování této ulice došlo později. Jinak samozřejmě, když se podíváme, tak na této obálce, tady ve spodní části je vlastně odesilatel a tady zjistíme, že spolek krematorium udával svoji adresu jako Praha 2, číslo popisné 1546, což je určitá jistota, protože tento údaj se neměnil oproti názvu ulice, případně uličnímu číslu. Později tedy po roce 45 došlo opět k přejmenování zpět na revoluční 24, čili to se projevilo v tomto štočku. A od roku 1947 se původní tvar motýlku, jakoby pseudoznámky, změnil a od roku 1947 začal být používán tento tvar poštovní známky, čili už to opravdu připomínalo poštovní známku, nikoli takzvaného motýlka. Čili to byl rok 1947-48. K další změně v případě spolku krematorium došlo v roce 1949, kdy si podnik nechal udělat, jednak se tedy změnil název poštovního úřadu, pošta nebo tento stroj spadal pod poštu Praha 015, a spolek krematorium si u příležitosti 40. výročí svého vzniku nechal udělat takový rádoby propagační nebo příležitostný otisk, kde byl název spolku a zároveň text 40 let práce 1909 až 1949. Čili to je taková určitá zajímavost, tento štoček byl tedy používán v roce 1949. A poslední změnou do takzvané nové měny nebo do měnové reformy byla výměna, kdy propagační štoček, který 40 let práce zmizel a zůstalo jenom logo spolku a Praha 2, revoluční 24. A v této podobě tento štoček zůstal až do měnové reformy, čili do června 1953.
Samozřejmě tento spolek používal výplatní stroj i po roce 1953, ale myslím si, že jako krátké seznámení s poštovní historií stačí jenom tedy do roku 1953 jeho historie. Takže to je taková zajímavost v oblasti poštovní historie a děkuji za pozornost a budu se těšit při dalších našich videích.